Tak děkuji za slovo. Můžeme přejít k naší další nahrávce a tou je příběh paní pamětnice Janové Fikůrové, který zpracoval tým ze základní školy Hamry pod vedením pana učitele Zdeňka Korába. A já teď týmu předávám slovo, poprosím je, jestli se v krátkosti mohou jméně představit, kdo všechno v týmu byl a jakým způsobem jste příběh paní Kůrové zpracovali. Moc děkuju. Takže dobrý den, já jsem Magdalena Votoupalová. V našem týmu byli ještě Jiří Schmidt, Viktor Brzobohatý a Sabina Vyčíková a zpracovali jsme příběh paní Janové Fikůrové v podobě animace. Paní Janové Fikůrová se narodila v roce 1944 jako prostřední dítě do rodiny, která to neměla jednoduché. Její starší bratr se narodil s tělesným postižením. Já jsem byla prostřední dítě, to znamená, byli jsme tři. Můj nejstarší bratr byl postižený, ale jenom tělesně, protože maminka rodila doma. Ta porodní asistentka, která u toho porodu byla, to nezvládla a porušila malý mozek. Mozek mu pracoval normálně, ale bohužel nechodil, špatně mluvil nebo téměř ne. O bratra se starala celá rodina, včetně paní Kůrové. Bylo to ale dávno, v 53. čtvrtém roce. U nás nebylo moc peněz, učitelský plat byl velmi nízký, takže my jsme nějaké pochutiny nebo čokolády, to vůbec jsme neznali. My jsme šli na to kulturní vystoupení do pekárny. Tam jsme dostali trubičku. No já jsem samozřejmě udělala to, že jsem ji hned balila do papíru Jarouško. Protože u nás bylo zvykem, že všechno se hrnulo Jarouškovi, protože on tam jedný mohl. A ten mistr se tak dívá a říká, proč to nesmí. Tak mě navalil ještě další dvě pro Jarouška. Toto si doslova pamatuju, jak jsem byla šťastná, že jsem si tu trubičku tam mohla sníst. Její maminka, která předtím žila na Slovensku, za války nevědomky spolupracovala s partizány. Jednou za ní domů přišel její spolužák s obálkou. Takže Vefinko, prosím tě, já bych potřeboval, kdybys tam na to místo někde předala nějakou obálku. A ona se ptala, proč, co to je. Prosím tě, na nic se neptej, jenom to tam předej, vůbec o ničem nevíš, mě jsi nikdy neviděl. A maminka se potom až dozvěděla, že on spolupracoval se slovenskými partizány a mě chytli po nějaké době. A když se maminka ve 42. vdávala tady v Brně, tak oni toho spolužáka zavraždili. Rodiče pamětnice nebyli nějak zvlášť nábožensky orientovaní. Za to jejich babička ano. Rodina tak byla ze strany babičky opakovaně tlačena do toho, aby náboženské obrazy měly po bytě. To byl problém s náboženskou otázkou. A protože tehdy se prosazovalo, že učitel má být bez vyznání a nemá propagovat svoje vyznání. Babička si nedala to absolutně vymluvit, sundala nám obrázky, které jsme tam měli a dala tam všechny ty obrázky svaté. Paní Kůrová se v dospívání rozhodla pro studium medicíny. Jen dostat se na školu bylo tehdy velmi obtížné a drahé, proto umožnila studium svému bratrovi. I přes nedokončené studium medicíny se i nadále věnovala péči o potřebné v rámci Českého červeného kříže, kam se přihlásila v roce 1962. No, tak to šlo se mnou dál. No a už jsem z červeného kříže nevyšla,
No a od roku 88 jsem se stala předsedkyní občanské skupiny. Medicína ji tedy jistým způsobem provázela celý život. Jejím hlavním posláním se ale stala pedagogická dráha. Jaký je tedy její názor na současnost? Víte, on život není jednoduchý, ale člověk musí jít za svým cílem. Tak. Já moc děkuji týmu ze základní školy Hamry za skvělou nahrávku, skvělou animaci. A paní Kůrová, bohužel, tu dnes s námi není. Ale i tak bych se chtěla zeptat ještě Magdy a jejich kolegům, jak se jim natáčelo, nebo jaké z toho máte pocity? Já si myslím, že bylo velmi zajímavé setkat se právě s paní Kůrovou, protože nám přidala spoustu zajímavých zážitků a situací ze svého života a některé byly silnější momenty, některé byly spíš zábavnější, ale myslím si, že nám všem to něco dalo. Hrozně moc děkuju za výstižné shrnutí a předávám tímto slovo dalšímu týmu a Martině Čichuňové. Díky moc.